Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, chapter 12, entitled Dhruva Maharaj Goes Back to Godhead. Text 26. Čteme Šrímad Bhagavatam, zpěv 4. kapitola 12. Dhruva Maharaj se vrací zpátky k Bohu. Šloka číslo 26. Nasitam ti pitrivir Nasitam te pitrivir. Anyarapyanga karhichit Anyarapyanga karhichit. Adishta jagatam vandyam Adishta jagatam vandyam. Tad Vishnoh paramam padam. Tad Vishnoh paramam padam. Translation by His Divine Grace Srila Prabhupada. Dear King Dhruva, neither your forefathers nor anyone else before you ever achieved such a transcendental planet. The planet known as Vishnuloka, where Lord Vishnu personally resides, is the highest of all. It is worshipable by the inhabitants of all other planets within the universe. Please come with us and live there eternally. Překlad od jeho božské milosti Šrily Prabhupády. Drahý králi Dhruvo, ani tvoji předci, ani nikdo jiný před tebou nedosáhl takové transcendentální planety. Višnu Loka, sídlo pána Višnua, je nejvyšší planeta, kterou uctívají obyvatelé všech ostatních planet ve vesmíru. Pojď prosím s námi a žij tam věčně. Purport. When Dhruva Maharaj went to perform austerities, he was very determined to achieve a post never dreamt of by his forefathers. His father was Uttanapada, his grandfather was Manu, and his great-grandfather was Lord Brahma. So Dhruva wanted a kingdom even greater than Lord Brahma could achieve, and he requested Narada Muni to give him facility for achieving it. The associates of Lord Vishnu reminded him that not only his forefathers but everyone else before him was unable to attain Vishnuloka, the planet where Lord Vishnu resides. This is because everyone within this material world is either a karmi, a jnani or a yogi, but there are hardly any pure devotees. The transcendental planet known as Vishnuloka is especially meant for devotees, not for karmis, jnanis or yogis. Great rishis or demigods can hardly approach Brahmaloka, and as stated in Bhagavad-gita, Brahmaloka is not a permanent residence. Lord Brahma's duration of life is so long that it is difficult to estimate even the duration of one day in his life, and yet Lord Brahma also dies, as do the residents of his planet. Bhagavad-gita 8.16 says, Abrahma bhuvana lokaha punara vardhinojuna. Except for those who go to Vishnuloka, everyone is subjected to the four principles of material life, namely birth, death, old age, and disease. The Lord says, Yad gatva na nivartante tad dhama paramam mama. The planet from which one's going, no one returns, is my supreme abode. Bhagavad-gita 15.6. Dhruva Maharaj was reminded, you are going in our company to that planet from which no one returns to this material world. Material scientists are attempting to go to the moon and other planets, but they cannot imagine going to the topmost planet, Brahmaloka, for it is beyond their imagination. By material calculation, traveling at the speed of light, it would take 40,000 light years to reach the topmost planet. By mechanical processes, we are unable to reach the topmost planet of this universe,
but the process called bhakti-yoga, as executed by Maharaj Dhruva, can give one the facility not only to reach other planets within this universe, but also to reach beyond this universe to the Vishnu-loka planets. We have outlined this in our small booklet, Easy Journey to Other Planets. Význam. Dhruva Maharaj odešel podstoupit askezi s pevným odhodláním, že dosáhne postavení, o jakém se jeho předkům ani nesnilo. Jeho otcem byl Utána Páda, dědem Manu a pradědem pán Brahma. Dhruva tedy chtěl ještě větší království, než jaké mohl získat pán Brahma, a požádal národu Muniho, aby mu k tomu dal prostředky. Višnuovi společníci mu řekli, že planety pána Višnu a Višnu-loky nedosáhly nejen jeho předci, ale ani nikdo jiný. Důvodem je, že každý v tomto hmotném světě je buď karmí, ňáný, anebo yogi, ale stěží se zde najdou čistí oddaní. Na transcendentální planetu Višnu-loku mají přístup výhradně oddaní. Karmí, ňání ani yogi tam nemohou. Velcí rišiové a polobozy se stěží dostanou na Brahma-loku a jak říká Bhagavata-dharma, také tam nemohou zůstat na věky. Pán Brahma žije nesmírně dlouhou dobu, jen těžko se lze představit délku jeho jediného dne. Nicméně i on musí spolu s obyvateli své planety jednou zemřít. Bhagavad-gita 8.16 říká Abrahama Bhuvanaloka Punar Avartino Arjuna. Mimo těch, kdo jdou na Višnu-loku, podléhají všichni 4 zákonitostem hmotné existence, zrození, smrti, stáří a nemoci. Pán praví Yadgatvána Nivartante Tadhama Paramamama. Mé svrchované sídlo je ta planeta, ze které se nikdo nemusí vrátit. Společníci Višnu a Dhruvovi řekli, že právě na takovou planetu s nimi poletí. Vědci se dnes snaží dostat na Měsíc a další planety, ale zdaleka si nedovedou představit cestu na nejvyšší planetu Brahmaloku. Podle hmotných propočtů by tato cesta trvala rychlostí světla 40 000 let a neexistuje žádný mechanický prostředek, který by toho byl schopen. Provozováním bhakti-yogy po vzoru Maharáže Dhruvy se však snadno dostaneme nejen na jiné planety, ale i za hranice tohoto vesmíru na planety, které se jmenují Višnu-loky. To jsme nastínili v naší brožurce Snadná cesta na jiné planety. Hare Krishna. So, in today's verse, we discuss very interesting matter. V tom dnešním verši je probírán velice zajímavá záležitost. Since Vishnu-dutas here states something very interesting. Višnudutové zde říkají něco velice zajímavého. And they explain that Dhruva will achieve now something that no one has ever achieved before him. Vysvětlují, že Dhruva teďka dosáhl něčeho, čeho nikdo nikdy před ním nedosáhl. Neither his forefathers nor anyone else. Ani jeho předci, ani nikdo jiný. And Prabhupada explains here in his purport that in material world there are different karmis and jnanis, or maybe yogis, but there are hardly any pure devotees. Našeho Prabhupada dále vysvětluje, že v materiálním světě jsou jnáni, yogi, karmi, ale těžko nějaký čistý oddaný. And by this verse and purport we can know that the only way to spiritual realm is in fact pure devotional service. A díky tomuto verši a významu můžeme vědět, že jediný způsob, jak se dostat do duchovního světa, je skrze oddanou službu. And of course we should know that Dhruva Maharaj was in this planet quite early. That means his great-grandfather was Brahma, and it happens that this same Brahma still lives now. A můžeme vidět, že Dhruva Maharaj se na tu planetu dostal v celku brzo. Bylo to tak, že jeho pradědem byl pán Brahma a ten stejný pán Brahma pořád žije. And his grandfather Manu is still living now. A jeho děd Manu také pořád žije. So there were hardly any people who could go to spiritual world. Tak tam byl těžko někdo, kdo by vůbec mohl jít do duchovního světa před ním. Okay, we can say his
father Uttanapada could not achieve spiritual birth. Také můžeme říci, že jeho otec Uttanapáda nemohl dosáhnout duchovního světa. So here we can understand how important it is that it is said in first canto of Srimad Bhagavatam. Tasyaiva hito prayatita kuvido nalabhati yad brahmatam uparedaha talabhati dukkhavatanatak sukam kalina sarvatra gabira ramkhasa. That the intelligent person, that this is the test of our intelligence, is that we seek for something that is not available in three worlds. Že tady můžeme zvážit, jak ten důležitý výrok z prvního zpěvu Šrimad Bhagavatamu, že inteligentní osoba hledá něco, co není dosažitelné v rámci těchto třech světů. So one would wonder how is this the sign of intelligence? Because if you search for something that's not available everywhere, so one would think that you are crazy. A tak si můžeme říkat, jak to teda jako známka inteligence, když hledáme něco, co nikde není dostupné, to spíš by si člověk řekl, no to je spíš bláznovství. And indeed, for materialists, devotees are crazy. A samozřejmě pro materialisty oddaní jsou blázni. And for devotees, materialists are crazy. A pro oddané materialisty jsou blázni. And so Prabhupada wrote a pamphlet, Who's Crazy? A tak Prabhupada napsal takový leták, Kdo je blázen. Because people thought that the devotees are crazy. Protože lidé si mysleli, že oddaní jsou blázni. But Prabhupada pointed out that in fact materialists are crazy. Ale Prabhupada tam zdůraznil ten bod, že ve skutečnosti materialisté jsou blázni. And as we stress in our lectures, not just today but every day, in fact, that how we should be careful that we choose the path of pure devotional service. Tak jsme zdůrazňovali ne dnes, ale každý den v lekcích, tak že bychom měli být velice opatrní, abychom si vybrali cestu čisté oddané služby. Because one can get easily distracted by petty material desires. Protože člověk může být snadno odveden těmi ubohými materiálními touhami. And he doesn't even understand that this is a problem. A ani nechápe, že to je problém. And if we don't understand that this is a problem, then this is a real problem. A pokud nechápeme, že to je problém, tak to je skutečný problém. Because if we would understand, yes, I have a problem, I desire different material things according to my conditioning of modes of material nature, then we are on a good path. A pokud chápeme, no já tady mám problém, protože toužím po různých hmotných věcech na základě svého podmínění kvalitami hmotné přírody, tak potom jsme na dobré cestě. But as long we don't understand this, then we are doomed. Ale pokud nechápeme tento bod, tak jsme ztraceni. Yes. So if we ask for the Lord, or we expect even from the community in which we live to respond to our work, we put in something that will be rewarded for this in any way. That means that we don't have pure concept of devotional service. Takže pokud čekáme od komunity nebo od nejvyššího pána, že když vykonáváme nějakou práci a budeme jakýmkoliv způsobem odměněni za tuto práci, tak to znamená, že nemáme správný koncept čisté oddané služby. And this is deeply rooted in our heart, this concept that yes, if I do something, I should be somehow or other rewarded for this. A toto je velice hluboce zakořeněno v našich srdcích, že pokud něco dělám, tak bych alespoň nějak měl být odměněn. Maybe not in money, but in recognition.
Možná, že ne peněze, ale aspoň nějakým uznáním. Or maybe when I getting old, that others should care for me. A nebo, že když se tady zaměstnám, tak ostatní by se o mě měli starat. And if I don't have this security for my old age, I'm afraid. A pokud nemám toto bezpečí pro svůj starý věk, tak se začnu obávat. And I consider something else, not devotional service, to secure myself for old age. A potom začnu uvažovat nad něčím jiným než oddanou službou, co zabezpečí mé stáří. And this is misconception of pure devotional service. A toto je miskoncept čisté oddané služby. And this is very sad because our lifestyle, our way of living is the same as those who understand this. Ale to je velice smutné, protože náš životní styl tak je stejný jako těch, kteří to chápou. And so this is only a question of consciousness. Takže to potom je jenom otázka vědomí. But if we don't have this proper consciousness, although we externally do everything according to different instructions, but we will not achieve the goal we are searching for. A to je závažné, protože pokud vnějšně následujeme podle instrukcí, ale vnitřně to máme špatně, tak potom nedosáhneme toho správného cíle. Because we cultivate also other desires in our heart. Protože kultivujeme také jiné touhy v našich srdcích. And so merciful Krishna will fulfill our desires. A milostivý Krishna naplní naše touhy. And he will give us either some recognition or security or frustrate us, maybe. Who knows? A tak on nám může dát nějaké rozpoznání nebo nějaké bezpečí, anebo nás frustruje, kdo ví. Because Lord is independent. He cannot be forced to do anything. Protože Pán je nezávislý, on nemůže být nucen dělat cokoliv. So our only solution is to devote ourselves to Krishna unconditionally. Takže jediné řešení je odevzdat se Krishnovi bezpodmínečně. And if we really surrender unconditionally, then Krishna will take care of us. A pokud se odevzdáme bezpodmínečně, potom se o nás Krishna postará. But this taking care of us doesn't necessarily means on bodily platform. Ale tady ta postarat se o nás nemusí nutně znamenat na tělesné úrovni. Because we don't exist on bodily platform. Protože na tělesné úrovni neexistujeme. And at the end, of course, our body will be finished whatever we do. Tak či onak nakonec naše tělo skončí, ať už děláme cokoliv. Even if we are afraid or we are not. Ať už se bojíme, nebo ne. If we serve Krishna or we don't. Pokud sloužíme Krishnovi, anebo ne. If we serve him purely or by mixed devotional service. A ať už mu sloužíme čistě, anebo smíšenou oddanou službou. So it is, as I said, it's about our consciousness, our real understanding of our best interest. Tak jak už bylo zmíněno, tak jedná se tedy o naše vědomí, o pochopení našeho nejlepšího zájmu. And in this connection, it is instructive one story that Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami gave. Tady v tom spojení je jeden pěkný příběh od Bhaktisiddhanty Saraswatiho Goswamiho. The purpose of this story is a little bit different in which connection I will tell, but nevertheless it is instructive. Ten význam je trošičku odlišný v tom spojení, než ve kterém ho dávám, ale tak či onak je velice poučný. Once one landlord came with a
lump of gold, pure gold, to the goldsmith and asked him to do a golden pot with this gold. And he told him not to mix anything else into this gold, not to be tempted to do this or something alloy to this gold. Jednou přišel jeden místodržící za zlatníkem a přinesl mu v náruči zlato a řekl mu, aby udělal z toho zlata hrnec, ale nesmí nic přimíchat do toho zlata. And this goldsmith said okay, but when he went away with this lump of gold, of pure gold, he was very tempted to steal it. Tak ten zlatník řekl dobře, ale potom, když odešel s tou hroudou zlata, s tou hroudou čistého zlata, tak měl velké nutkání ho ukrást. But he was afraid what the landlord will say. Ale obával se, co ten místodržící řekne. And then he decided to make an earthen pot and plate it with gold. A tak se rozhodl, že udělá hliněný hrnec a oplátuje ho zlatem. And he brought this pot to the landlord. A přinesl tento hrnec tomu místodržícímu. And the landlord immediately recognized that this is an earthen pot. Why do you want to cheat me? A ten místodržící okamžitě rozpoznal, to je hliněný hrnec, proč mě chceš podvádět. But he insisted that this is a golden pot. Ale on trval na tom, tohle je zlatý hrnec. So, if we are not careful in our devotional practice, we just keep our earthen pot. This means our bodily consciousness. Takže pokud nejsme opatrní v oddané službě, tak potom si udržujeme tady ten hliněný hrnec, to znamená tělesné pojetí. And we just wanted to plate it with gold or devotional service to look like devotional service. Ho chceme oplátovat tím zlatem nebo oddanou službou, aby to vypadalo jako oddaná služba. And of course this golden plating was real gold, not something fake, but that means our devotional service can be there, but the essence is this earthen pot, bodily consciousness. A to oplátování tak je skutečné zlato, takže to znamená, že ta oddaná služba, kterou vykonáváme, může být pravá, ale ta esence je hliněný hrnec, neboli materialismus. Yes, so of course this earthen pot just plated with gold is useless for the master, that means for Krishna. A samozřejmě tady ten oplátovaný hliněný hrnec je k ničemu pro pána, neboli pro Kršnu. So we should bring to the Lord unalloyed, unmixed, pure gold, golden pot, not earthen pot. Takže bychom měli nejvyššímu pánu přinést nenaředěný zlatý hrnec. And then we can also be such a rare person as here Vishnudutta has explained. A potom se můžeme také stát tou výjimečnou osobností, kterou tedy Vishnudutové popisují. And not only at the end of life, but also during our life. A nejenom na konci života, ale už v průběhu našeho života. Yes, this is explained in many places that even in this life we can taste the pure nectar of devotional life or immortality. A je vysvětleno na mnoha místech, že už v tomto životě můžeme vychutnávat nektar oddané služby nebo nesmrtelnosti. So, yes, this is the message of this chapter of Srimad Bhagavatam. Takže sdělením této kapitoly Srimad Bhagavatam. Because, and in fact, of all Srimad Bhagavatam. A ve skutečnosti celého Srimad Bhagavatam. Because Srimad Bhagavatam presents us different personalities throughout Srimad Bhagavatam,
that we can differentiate what is earth and what is gold. Protože Šrímad Bhagavatam nám prezentuje různé osobnosti, abychom dokázali rozlišit, co je hlína a co je zlato. And this is explained in the very beginning of Srimad Bhagavatam, Dharma Projita Ketavatra Paramo Nirmatsaranam Satam. That in this Srimad Bhagavatam, which is Amala Purana, spotless Purana, this false Dharma will be kicked out. To je vysvětleno hned na začátku Šrímad Bhagavatamu, že v této Amala Puráně, v této čisté Puráně, tak všechny podvodné náboženství, tak všechno je vykopnuto. Yes, and it will be explained spotless glory of pure devotional service for those who are pure in their hearts. Je vysvětleno, že bude objasněna čistá oddaná služba pro ty, kdo jsou čistí ve svých srdcích. And even if we are not pure in our heart, we can strive for this end. A i když nejsme čistí v našich srdcích, tak se můžeme snažit dosáhnout tohoto cíle. Because as long as we follow sadhana bhakti, that means that we are not completely perfect yet. Protože dokud následujeme sadhana bhakti, tak to znamená, že ještě nejsme úplně dokonalí. But nevertheless, there are different mentalities on this path of sadhana, as we explained. Nicméně tady jsou různé mentality na této cestě sadhany, tak jak vysvětlujeme. So one is aware of his imperfections and impurities, and although he has these impurities and imperfections, he wants to get rid of them, and the others think that these so-called problems for them are not real problems, that this just normal way of living. Takže tady jsou dvě osoby. Jedna osoba si myslí, že ty nečistoty jsou špatné a chce se jich zbavit, a ti druzí tak si myslí, že to, co oni považují za špatné věci, tak ve skutečnosti to nejsou špatné věci, ale je to normální způsob života. So this person who thinks that this is not such a problem to have some desires in sattva guna may be very elevated. For example, demigods are such cases. And the other one can be full of really low desires in rajas and tamas. But if he understands, I have to purify myself, and I want just this pure devotional service, then he is much more elevated than this other personality who is so pure. Takže tady můžou být osobnosti, které jejich cílem jsou materiální touhy v kvalitě dobra. A oni mohou mít velice vznešené postavení, jako například polobozy. A potom tady můžeme mít osobu, která má velice nízké sklony a které pochází z kvality nevědomosti a vášně. Ale když ta druhá osoba chápe, že se potřebuje zbavit všech těchto nedostatků, tak je na vyšší úrovni než ti vznešení. Yes, it is explained also by Lord Krishna himself in 9th chapter of Bhagavad-Gita. A i sám Krishna to vysvětluje v 9. kapitole Bhagavad-Gity. Apičesi duracharo, bhajata mama nanya bhag, saduriva samantavak, samyak vyavasito hisaha. That even if one commits the most abominable sin, but if he is rightly situated, that means he is just serving Krishna, then he'll be purified very quickly. V tom verši je řečeno, že i když osoba spáchá ty nejhorší, nejohavnější věci, ale přitom je stále správně nasměrována, to znamená, že slouží Kršnovi, tak potom bude očištěna. And we should consider him sadhu eva, only sadhu, not that he's half sadhu, half sinner. Sadhu eva, only sadhu.
only saint. A my bychom ho měli považovat sádhur Eva, pouze sádhu, ne napůl sádhu a napůl hříšník, ale pouze sádhu. Because when he commits something which is not proper, then at that time he's sinner, and when he serves Krishna, then he's sadhu. But Krishna says sadhu eva, all the time sadhu. Takže my si můžeme myslet, no on když udělá něco špatného, tak je to hříšník, a potom když dobře slouží Kršnovi, tak je to sádhu, ale Kršna říká sádhur Eva, pouze sádhu, celou dobu. But this is the qualification. Abhijit Sudurachara Bhajatamam Ananya Bhak. Ananya means he has no other thoughts, just Krishna's pleasure. Ale to je ta kvalifikace, Ananya Bhak, že se snaží pouze o Kršnův požitek, nic jiného nemá. And he continues Kshipram Bhagavata-dharma tvashachvan chatam nigashati kontai partijanihi name bhakta pranashati. That such a devotee, Kshipram means very quickly he will become righteous. That means he will not sin anymore. A dále Kršna vysvětluje, že taková osoba bude velice rychle očištěna, že už nebude hříšník. And this is the test. If someone who is a sinner and he looks to be fixed in devotional service, if he really quickly becomes righteous, then he has this ananya bhak. A toto je test. Pokud ten hříšník má tu správnou rozhodnost a to ananya bhak, tak se velice rychle očistí. Yes. And then Krishna promises that in fact he asked Arjuna to declare that his devotee never perishes. A potom žádá Arjunu, Kršna žádá Arjunu, aby vyhlásil, že jeho oddaný nebude nikdy ztracen. Yes, otherwise we'll just rotate from Brahma Lok to Patal Lok, as here it is explained by Srila Prabhupada. A jinak budeme jenom cestovat od Brahmaloky po Pátala Loku, jako je zde vysvětleno Srilou Prabhupádou. Because if we have material desires, we of course go to and we perform devotional service, we go to heaven. Protože pokud máme hmotné touhy a zároveň vykonáváme oddanou službu, tak jdeme do nebe. For example, Srila Prabhupada, when Jayananda left this world, například tady příklad se Srilou Prabhupádou, když Jayananda opustil tento svět, Prabhupada said that maybe if he had some material desire still in his heart, that he went to heaven for a long period of time. Že pokud měl nějakou hmotnou touhu ve svém srdci, tak šel do nebe na dlouhou dobu. And he was considered by Prabhupada himself to be a saint, some kind of saint. A i sám Srila Prabhupada ho považoval za světce. So, according to this Prabhupada's statement, we should be very careful to carefully understand this, that even if we are considered a saint, we can still go to heaven. A tady ten Prabhupádův výrok, který nás měl velmi upozornit, že i když jsme považováni za světce, tak můžeme jít do nebe. Yes, so and Vishwanath Chakravarti Thakur explains that if one goes to heaven, then he develops real attachment for sensual pleasures. A Vishwanath Chakravarti Thakur vysvětluje, že jakmile jde osoba na nebe, tak potom vyvine skutečnou připoutanost ke smyslovému požitku. And if we desire strong attachment for sense pleasure, then when we come back to this bodily platform, this human platform, we crave for these pleasures we left in heaven.
A když máme takto vysoký stupeň připoutanosti ke smyslovému požitku a dostaneme se zpátky na zemi do lidského těla, tak potom úplně pláčeme po tom požitku, který jsme měli v nebesích. And then there is a great danger to commit sinful activities again. A je tady obrovské nebezpečí, že budeme dělat hříšné činnosti znovu. And then we're just swinging here and there. A tak se houpeme jenom tam a zpátky. And don't achieve anything. A ničeho nedosáhneme. Until we really deeply understand what is the value of pure devotional service. Pokud skutečně hluboce nepochopíme, co je hodnota oddané služby. And we reject every kind of advice that is not pure devotional service. A odmítáme jakoukoliv radu, která není čistá oddaná služba. And we can receive advices even by some devotees. A můžeme dostat rady i od oddaných, That are not pure devotional service. které nejsou čistá oddaná služba. For example, I had some problem with some cheating person in the court, and some devotee advised me to perform some yagya to win the court case. Já jsem měl například tady obtíže u soudu ohledně podvodu a nějaký oddaný mi doporučil vykonat určitou jagiu, abych vyhrál ten soud. And he explained that many people do this, many devotees do this. A on vysvětlil, no mnoho oddaných to dělá. Even gurus do this. I gurové to dělají. So this was his argument that I should do it also. Takže to byl jeho argument, proč bych to měl dělat. But I'm very afraid to do such a thing. A já jsem se velice bál dělat takové věci. Because this is danger that I expect anything from the Lord. Že tady je to nebezpečí, že cokoliv očekávám od Pána. And the two results can follow from this. Either if I win the case in the court, then I fall in this trap. Yes, Lord can fulfill my desires. Potom tady můžou být dva výsledky. První je, že potom vyhraju ten soud a spadnu do té pasti, že ano, Pán může naplňovat moje touhy. And if I spend some money for yagya and I don't win the this court case, then I'm frustrated and lose my faith in the Lord. A když utratím nějaké peníze za tu jagiu a potom nevyhraju ten soud, tak jsem sfrustrovaný a ztratím víru v nejvyššího Pána. So it's completely useless to ask the Lord for anything material. Takže úplně na nic žádat nejvyššího Pána o cokoliv hmotného. And it's just distraction from our real purpose. A je to jenom rozrušení od našeho skutečného cíle. Better to suffer and not ask the Lord anything than to prosper and get this prosperous life by begging the Lord for it. Lepší trpět, než si užívat nebo prosperovat tím, ale tu prosperitu získat tak, že žebráme u nejvyššího Pána o takový život. Because in this case we will be cheated for the rarest jewel. Protože v tomto případě budeme podvedeni o ten nejdražší drahokam. And in the first case, if we perform pure devotional service, or even strive for pure devotional service, will be given the most rarest gift. A v tom prvním případě, kdy se budeme buď přímo zaměstnávat čistou oddanou službu, nebo se o to alespoň snažit o čistou oddanou službu, tak získáme ten nejvzácnější dar. So we may be full of material desires and full of temptations may be there, and we can be weak also. This is explained in 9th canto of Bhagavatam. How it says,
Jata Shraddha Tiyakuman. No. That devotee Veda Dukkhatmakam Kaman Parityagi Pyanishvara. The devotee knows that that karma, that this satisfaction of the senses is bringing him misery, only misery. Veda Dukkhatmakam Kama. Dukkha means misery. And kama means, of course, sense pleasure. That this sense pleasure brings him only misery, but he cannot give this up. Parityage pranishvara. Takže tady je, my můžeme být plní hmotných tužeb nebo těch nutkání a ke smyslovému požitku, nebo můžeme být také slabí, ale v tom 9. zpěvu Šrímad Bhagavatam je vysvětleno, že oddaný chápe, že chtíč kámo tak mu přináší pouze utrpení a jenom utrpení a nic jiného, ale přesto se toho nedokáže vzdát. But if he nevertheless serves the Lord with eager heart to achieve Him and to purify his consciousness, and he repents his inability to control his senses, then he receives pure devotional service. A ten oddaný, když přes všechny ty těžkosti vlastně pokračuje dál a slouží nejvyššímu pánu s velkým odhodláním dosáhnout nejvyššího pána, tak nakonec nejvyššího pána dosahuje. Yes, and this is my request, that we strive for this, at least even if we are full of different material desires and difficulties on our spiritual journey, but that we don't make compromises with material requests. To je moje žádost, i přesto, že můžeme být plní různých tužeb a tak dále a je to pro nás velice obtížné, tak my neděláme kompromisy s těmi materiálními žádostmi. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question or comment or doubt? Please. How long is short time in the sense of that very quickly the devotee will be purified? Já se ptám, jak dlouhá je krátká doba v tom kontextu, že oddaný bude rychle očištěn, když má správné vědomí. If he is rightly situated, you mean in this verse of in 9th chapter, Kshipram Hitam Dharmatma Shatrachantam Nigachati. Yes, that he will become righteous very quickly, even if he is sinful. But if he serves the Lord with Ananya Bhav, undivided devotional service. Yes, quickly, at least in one lifetime. Takže rychle to potom znamená alespoň v jednom životě. But according to my understanding, this quickly will be, I don't know in terms of time, but he'll be purified because he repents his inability to control his senses, and he's not doing this by planning, but just by force of his sinful habit. And Prabhupada gave an example, as if we plug out the fan still turns around for some time, and then it naturally stops. Takže jak rychle v rámci času, těžko říct, ale ten oddaný bude rychle očištěn, protože on vlastně lituje toho, co dělá a neplánuje, že by to dále chtěl dělat, ale jenom na základě té síly vlastně těch špatných zvyků, tak pořád pokračuje v té činnosti. A tady je dán ten příklad toho větráku, třeba Prabhupada dává tento příklad, když vytáhneme větrák z elektriky, tak on se ještě pořád točí, i když už tam není žádná elektřina. So if one continues to sin for many years, that means it's planned and it's not, his
his devotional service is not Ananya Bhak. It's just plated earthen pot. Pokud někdo hřeší po mnoho let, tak jeho oddaná služba není Ananya Bhak, ale je to jenom hliněný hrnec, který je oplátaný zlatem. Yes. Hare Krishna. Mě by zajímalo, jestli má vůbec smysl se modlit o cokoliv, protože Kršna přece ví, ať už naše materiální nebo duchovní přání, ještě než si je přejeme. Is there any reason to pray for anything, because Krishna already knows our material or spiritual desires even before that they come to us? Yes, this is a good question. Dobrá otázka. And it's beneficial for our consciousness to pray for purification. Je prospěšné pro naše vědomí se modlit o očištění. Because then we realize ourselves for our imperfections. Protože potom my sami si můžeme uvědomit své nedokonalosti. And if we don't pray, of course Krishna knows our imperfections, but we are not conscious of them. Ale když se nemodlíme, tak samozřejmě Krishna zná naše nedokonalosti, ale my si jich nejsme vědomi. And we don't realize deeply our problems. A neuvědomujeme si dostatečně hluboce své problémy. That's why if we take example of our acharyas, for example, they wrote such deep songs full of humility and regret for their inability to be pure devotees. Když se vezmeme příklad našich acharyů, tak oni píší velice hluboké písně, plné pokory a jejich neschopnosti sloužit čistě. Also, Prabhupada wrote when he came to America that he has no devotion and no knowledge, no Vedanta, but somehow or other they call him Bhakti-Vedanta. Stejně tak Šrila Prabhupada píše, když jel do Ameriky, že nemá žádné poznání a žádnou Vedantu, a tak či onak ho nazývají Bhakti-Vedanta. So we should also adopt this consciousness that we are not purified enough and only Krishna can help us. So we pray and by this praying and striving to be purified, Krishna will see sincerity of our purpose and he will help us. Takže když se tímto způsobem modlíme, tak potom Krishna uvidí díky těm modlitbám tu naši upřímnost a touhu se očistit. Because if we don't endeavor for something, we'll not achieve it. Protože pokud se o něco nesnažíme, tak toho nedosáhneme. Because our endeavor is the sign of our desire. Protože naše snaha je příznakem naší touhy. And only if we desire pure devotional service, we'll achieve it, not otherwise. A jenom pokud toužíme po oddané službě, tak ji dosáhneme, jinak ne. Because Krishna fulfills our desires. Protože Krishna naplňuje naše touhy. According to our work we perform. Podle naší práce, kterou vykonáváme. If we are materially contaminated. Pokud jsme materiálně kontaminovaní. And if we are not, then with our desire we show Krishna that what kind of relationship we would like to have with him, and we establish this communication through prayer. A pokud nejsme, tak ustanovujeme tuto komunikaci skrze modlitbu, jaký druh vztahu bychom s Krishnou chtěli mít. And we develop this communication with Krishna. A takhle rozvíjíme tu komunikaci s Krishnou. Like this. Hare Krishna. You had some question. Já mám teď dvě otázky. Má smysl dělat tu jagu s cílem, aby třeba v tomhle případě bylo dosaženo spravedlivého výsledku, anebo abych byl očištěn od karmických
nějakých vlivů, které by mohly řekněme třeba tady ten soud ovlivnit. Is there any meaning to perform yagya to get purified from some karmic reactions that can influence this court, for example? Nebo jako aby ten soud dopadl jako podle práva a nebyl ovlivněn třeba i něčím jiným. Or to pray that the court would go correctly according to the right and not be influenced by anything else, just the righteous law. This is cheating mentality. Toto je podvodná mentalita. We want to make some way around to for us to feel not that we didn't desire us to win the court case. Tak to je prostě takové obcházení, abychom se necítili, že sami chceme vyhrát ten soud. But we should perform yagya all the time, in fact. Ale ve skutečnosti bychom yagyu měli vykonávat neustále. And Lord Chaitanya explains this, what kind of yagya we should perform all the time. A Pán Chaitanya vysvětluje, jaký druh yagyi bychom měli neustále vykonávat. And he says, kirtaniya sadahari. On říká kirtaniya sadahari. We should always glorify the Lord. Neustále bychom měli objevovat Pána. But not with this purpose that we somehow or other adjust our karma to win the court case. Ale ne tak, abychom tak či onak upravili svou karmu, abychom vyhráli ten případ. But with the purpose to satisfy the Lord. Ale za účelem uspokojit nejvyššího Pána, pouze, výhradně. Yes, and with the desire to purify ourselves that we can serve the Lord without any ulterior motive. A s tou touhou, abychom se mohli očistit a sloužit nejvyššímu Pánu bez jakéhokoliv vedlejšího motivu. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? Yes, please. Regarding the topic about material desires versus the pure devotional service, how should we manage in Grihastha life when we have to use a lot of facilities? We have a house, we need a car. What should be the proper attitude? Because, for example, then we are doing some construction work or in the garden, and you think like, okay, I can purchase maybe this nice greenhouse, so I can better serve Krishna, maybe to grow some nicer vegetables or something. Is it also dangerous path, or what's the proper attitude then? Yeah, you translate. Nebo jestli chceš to říct česky ještě. Já jsem se ptal, co se týče teda čisté oddané služby a těch materiálních tužeb, jaký je správný přístup v grihastha životě, v případě, že musíme vlastně používat plno různých věcí, jako že máme dům, máme auta dneska a tak dál, a někdy si řekneme, koupím si třeba tohle nebo tamto, protože se nám to líbí, ale zároveň si třeba u toho řekneme, no a budu tím pádem i schopen lépe Krishnovi vyhovět nebo sloužit, tak jestli je to taky nebezpečný jakoby postoj a jaký je ten správný postoj. Yes, there is danger on every step. Padam padam yat padam natisham. Takže ano, tady je nebezpečí na každém kroku. But of course, our mentality in Grihastha ashram should be this is my Lord's house. Ale naše ponětí Grihastha ashramu by mělo být, toto je dům mého Pána. Not that the Lord resides in my house. I reside in my Lord's house.
Ne, že Pán přebývá v mém domě, ale já přebývám v domě nejvyššího Pána. I'm his servant. Já jsem jeho služebník. You understand the difference of mentality? Chápeme ten rozdíl té mentality. And my wife is also Lord's servant. A moje žena je také služebnice nejvyššího Pána. And my children are also Lord's servants. A moje děti jsou také služebnice nejvyššího Pána. And my position is to serve them because they are entrusted in my care. I should serve them according to Lord's desire. A moje pozice je, že je tady mám na starosti, takže bych je měl sloužit podle Pánovy touhy. And of course have all facilities needed in this modern civilization, that we can live normally and we don't strive too much in material way of living, that we can have quality time for our relationship with the Lord. A my můžeme využívat všech prostředků té moderní doby tak, abychom netrpěli až příliš a měli kvalitní čas na ten vztah s nejvyšším Pánem. And I don't know if I mentioned it here, but really important message I heard from Bhagavata Maharaj. Nevím, jestli jsem to zmínil tady, ale velice důležitá zpráva, poselství od Advaita Maharaja. Grihastha should keep his expenses as close to zero as possible. Grihastha by měl udržovat své výdaje tak blízko k nule, jak je to jen možné. And then he will be free as much as possible. A potom bude svobodný, tak jak je to jen možné. But if we cultivate different desires and we want to have different material facilities, we'll have to work harder. Ale pokud kultivujeme jinou mentalitu, jiné touhy a chceme různé prostředky, tak potom budeme muset pracovat více tvrdě. And also different material pleasures, then we have to of course work hard, and not only we, also our wife, and this is not beneficial for devotional service. A když kultivujeme smysl požitky materiální, tak potom my budeme muset pracovat tvrdě, ale také naše žena bude muset pracovat tvrdě a to není vůbec dobré pro danou službu. So we should keep our expenses as close to zero as possible and be satisfied with our life. Takže bychom měli udržovat své výdaje tak nejníž, jak je to jen možné, a být spokojení s tím životem. That means that we engage in devotional service with other devotees, with other families and with spiritual community in which we live. To znamená, že se zaměstnáváme v oddané službě a v duchovních aktivitách s ostatními oddanými a v té komunitě, ve které žijeme. And of course to take great care to bring our family in devotional service, to bring up our family in this spirit of devotional service. A samozřejmě dbát velké péče tomu, abychom také rodinu přivedli k oddané službě a rostla v té oddané službě. To have spiritual programs together with family. Mít duchovní programy společně s rodinou. Because it is said the family that prays together stays together. Protože je řečeno, rodina, která se společně modlí, společně také zůstává. The family that sings together, clings together. Ta rodina, která zpívá společně a čistí společně. That family that dances together, advances together. Sings together and Clings together. Aha. Clings znamená. Drží pro sobě. Takže rodina, která zpívá společně, tak drží při sobě. A rodina, která tančí společně, tak advances together. Dělá společný duchovní pokrok. So we should be very careful that we perform this devotional service together, that we have
morning program together. If we come to the temple, that we have the whole family comes here, and in the evening also that we read together, that we hear classes together, and this is the only way that and to have pleasure only in association of devotees. Takže už od rána to začíná, že ranní program děláme společně a nasloucháme přednášky společně a i večerní program máme společný a čteme společně. Takže vlastně jedinou radost, kterou máme, tak máme ve společnosti oddaných a to je ten klíč. Yes, because if we have our pleasure outside of devotee community, to go somewhere else, to some, I don't know, pleasure park or I don't know what, then this concept will come to the children and also to wives that pleasure is outside of devotional service. A když to potěšení hledáme jinde než v oddané službě nebo v komunitě oddaných a jdeme do nějakého parku a tak dále, tak to je velice nebezpečné, protože to potom, ta mentalita přijde i na děti a na naši manželku, že radost je jinde než v oddané službě. So we should keep our life as simple as possible. That's the meaning also, simple living, high thinking. Takže bychom měli udržovat svůj život tak jednoduchý, jak je to jen možné, a to je taky ten význam toho jednoduchého žití a hlubokého myšlení. That doesn't mean that we live in poverty. To neznamená, že žijeme v chudobě. But poor is one who has desires that he cannot fulfill. Protože chudý je ten, kdo má touhy, které si nemůže naplnit. Even if he has billions of dollars. I když má miliony dolarů. So if we are satisfied with our life, we are most rich, in fact. Takže pokud jsme spokojeni s naším životem, tak jsme ve skutečnosti nejbohatší. Yes, so of course we need the car to come to the temple to go to our job and so on, but if we don't need it for this purpose, we don't need the car. Tak samozřejmě my potřebujeme auto pro to, abychom se dostali do chrámu a abychom jeli do práce, ale pokud na tohle auto nepotřebujeme, tak potom auto nepotřebujeme. Yes. Hare Krishna. As simple as that. Takhle je důležité. Yes. Se chtěl zeptat, jak se mluvilo o tom, že vlastně oddaný, když udělá i ten nejodpornější vlastně přestupek, takže vlastně, když je nasměrovaný na Krishnu, se postupně očistí a měli bychom ho brát jako sádova. To je jako vlastně známá věc, ale já bych se potřeboval upřesnit, jestli to je braný i fakt v těch nejhorších případech, třeba jakože ublíží oddanýmu, nebo třeba i ublíží krávě, nebo by i snědl, takovýhle extrém třeba. So this is well-known fact that when the devotee will commit even the greatest sin, then but he is properly situated and serving Krishna, then we should consider him as sadhu only. But I would need clarification: is it really also about the really bad things that can happen? I don't know, for example, someone hurts devotees or can hurt cow or eat it or something like that. Is it also applicable in these cases? As far as I understand, no. Tak jak já tomu rozumím, tak ne. Because this is not just sinful, but is wicked. Protože toto není jenom hříšné, ale toto je úplně zvrácené. Because if we are sinful, that means we have desires that are not conducive for devotional service. For example, sense gratification or something similar. Protože pokud jsme hříšní, tak máme tendenci k věcem, které nejsou příznivé pro oddanou službu, jako například smyslový požitek. And if we hurt someone or kill a cow or do something terrible to a devotee, that means that we are not a devotee, in fact.
Protože pokud děláme něco takového, jako je ubližování oddaným nebo zabíjení krav, tak to ve skutečnosti znamená, že nejsme oddaní. Where there is this ananya bhak. Kde je Ananya Bhak? There is one-pointed devotional service to Krishna in this case. Kde je v tomto případě jednostranně nasměrovaná pozornost na oddanou službu nejvyššímu pánu? Because if we systematically hurt devotees, then we are certainly not devotees. Protože pokud systematicky ubližujeme oddaním, tak rozhodně nejsme oddaní. Yes, this is my understanding. To je moje pochopení. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there anything else? Okay, can I accept or later? Okay, the last question. Just short one. You were talking about heaven. Does the heaven in Christian and Muslim meaning is are heavenly planets, or it's something different? Takže je v křesťanské nebo muslimské tradici ponětí nebe nebeské planety, anebo to je něco jiného? Depends on different persons. Záleží na tom, o jaké osobě se bavíme. Because they don't have clear philosophy. Protože oni nemají jasnou filozofii. So for certain persons, heaven will be spiritual world. Takže pro některé osoby nebe bude duchovní svět. They live with God there. Tam budou žít s Bohem. And for others, it's place of enjoyment. A pro ostatní je to místo požitku. And that means like heavenly planets for us. To je jako nebeské planety v našem ponětí. Of course, there should be some proper understanding also for us devotees. Samozřejmě tady by mělo být také správné pochopení pro nás oddané. Because we have this tendency of misunderstanding spiritual world also. Protože my také máme tu tendenci nepochopit duchovní svět. We can also desire to go to spiritual world with this enjoying mentality. My také můžeme toužit se dostat do duchovního světa a přesto mít poživatelskou mentalitu. When devotees say, I just want to go to the spiritual world, out of this world, this is in fact desire to enjoy, to go to some place of enjoyment, not of service. A dali může například chtít, no já chci jít do duchovního světa jenom proto, abych se dostal tady z toho hmotného světa, tak potom to je ve skutečnosti, že chce do nějakého místa, kde si může jenom užívat a ne sloužit. Yes, and this is the same mentality that we want some kind of everlasting heaven. A to je ta stejná mentalita, my chceme nějaké věčné nebe. Yes. Hare Krishna. Thank you very much for your attention. Shri Prabhupada ki Jai. Shri Krishna Balaram ki Jai. Nitai Gaur Premanand.